Hezký den. Mým dnešním milým hostem je Adelka Kopcová. Ahoj. Ahoj, Ivane. Adelka je herečka, známá z ulice, zdobí v ulici, ale kromě toho, co mě na tobě zajímá a co diváci určitě nevědí, je, že Adelka je vášnivá gastronomka. Nejen, že na jedné ze sociálních sítí máš, teda jsem koukal fotky plné jídla, což mě vždycky potěší, že jo? Ale dokonce mi jako prozradila, že koketuje s myšlenkou, že by se tím jídlem mohla i živit a že třeba děláš kanapky, si říkala. Ano. No, vyrábíš. No a dneska jsi tady ideálně, protože si nějaké vlastně kanapky nebo jednohubky v češtině uděláme a použijeme na to vychytávku vlastně, co Čech to jednohubkař, že jo? A my použijeme takovou vychytávku vlastně tvořítka na jednohubky, jo? To je dobrý. Jak se s nima dělá, si ukážu za chvilku. V první řadě uděláme přípravu, to znamená, vymeteme ledničku, najdeme co, kde tam je. Já jsem nalezl paštiku, šunku, vajíčko, já tady mám zeleninu, sír takže... a ty máš zeleninu. Tak prosím tě, ošuchej tu okurku, použij tu oboustranou škrabku. Já zatím připravím papriku, aby jsme mohli papriku vykrajovat, tak použijeme asijský způsob vykrojení jadřince. To znamená, že ukrojíme ten koneček, papriku rozkrojíme takhle do půlky podélně, tak, a ten vnitřek nožem vykrojíme, tak, a papriku tím zároveň natáhneme, tak, teď nevím, jestli to je vidět, snad jo, tady si ještě odstraníme to žebírko. No Adelko, a jaké dáváš teda stravě přednost? Jsi spíš na maso, nebo jsi spíš na ty zdravý trendy? Já jsem na zeleninu, no. Já si maso dám zřídka tak jedno za 14 dní, takže já jsem spíš na tu zeleninu. A co nejradši z té zeleniny děláš? Ze zeleniny, tak saláty, to je taková moje oblíbený. A teplá úprava? Jdu si hodně grilluju zeleninu, třeba s čočkou a tak. No. Takže dám ogrilovanou zeleninu do uvařené čočky a uchutím a tohle. Potom peču ráda zeleninu, třeba řepu. Pečená řepa je fantastická, no. To miluju. Mrkev taky na hranolky, to mám taky ráda. Tak, já myslím, že příprava nám stačí. No to právě nekrájí, to pak nevykrojíme. To pak nevykrojíme tím vykrajovátkem, ukáž? Ale možná jo. Zkusíme. To zvládneme. Zkusíme to nějak zkompletovat. No a teď už si vlastně budeme hrát jenom. Máš rád varušky? No moc ne. Ne, no. Když si vlastně tu jednohubku představíme, tak na vrchu by mohla být třeba ta paprika. To znamená, musíme to vykrojit tak, aby... Tak, paprika. Pod paprikou může být okurka třeba. Tak okurka. Hops. Tak, pod okurkou. Můžeme dát salám. Dáme šunku. Pojď. A pod šunkou bude chleba. Můžeme použít veku, chleba, cokoliv. Tak, dokonit. No a teď už vlastně jenom stlačíme. Tak. Nějakou špejlí, spíchneme dohromady, aby nám to drželo. Tak, no a teď můžeme se pustit do práce, můžeme dělat libovolné tvary, to znamená použít nějaký tvar. Já jsem mu kytičku vývenou. Jsem kousek okurky. Kdybyste chtěla vidět nějaké další tipy a triky, jak s touto vychytávkou naložit, tak se podívej na www.tescomaschutí.cz, kde o tomto patentu a nejenom o něm nalezneš všechny dostupné informace. Tak tady paštika. Já tam dám tvarušky. To bych máznul, ale když tam bude tvarušek, tak bych potom ten chleba máznul třeba sýrem, víš, aby nám to naleželo na suchým. No, tak potom kousek chleba máčni sýrem. Tak. Já myslím, že to je ideální věc, taková vychytávka na to, aby jsme zaměstnali nejenom drahé polovičky, ale i děti. Podám ti nůž mazací. Můžeš máznout, zase sýr, máslo, fantazii se mezi nekladou. Tak co nám chybí za tvar? Srdíčko, něco z lásky. Tak z lásky bych si dal kus bůčku, ale to tady nemáme, tak dám si zase vajíčko. Tak tvaru srdíčka. Tak teď uděláme jednohubek podle počtu hostů. Děkuji ti za návštěvu, doufám, že jsem tě inspiroval. Já děkuji i za pozvání. No a přeju tobě i divákům dobrou chuť.